Ještě bych chtěl povyprávět jeden příběh, který mám taky moc rád. Takže představte si to. Jednou jeden starý lev jde takovou procházkou kolem pastvin, kolem ohrady s ovcema. Kouká tak zálibně na ně a najednou si všimne, že tam mezi těma ovcema se pase lev. Mladý lev. Je s těma ovcema. Chová se jako ty ovce. Žere trávu, bečí. Kam jdou, tam jde i on. A ten starý lev na to kouká a přijde mu to jako líto. A tak tam skočí do té ohrady. Honí se tam s nima chvíli. A nakonec toho mladýho lva chytne. Drapne ho do těch svých zubů. Zatře se s ním. Vynese ho ven. Ten mladý lev bečí. Bojí se. Pod hřívou mu teče studený plot. A ten starý lev ho nese a dotáhne ho k jezeru, který je tam kousek pod tou ohradou. A takhle ho dá nad tu vodu. Ten lev celý vyděšený otevře oči, podívá se do té vody a vidí jeden lev, druhý lev. A uvědomí si, že je lev. Ten příběh má ještě pak takový super pokračování, který má možná na tom celém vůbec nejradši. Jednou ten mladý lev takhle jde kolem ohrady s ovcema, koukne do ní a vidí, tam se pase lev. Skočí dovnitř, chytí ho a už to znáte. Jseš ovce nebo lev?